80, 90, 100. Franto, mám tady stovku, a co ty? Já mám 75. To už tady jako nic není. Veškoje. Myši, tak to nedáme. To můžeme na to rovnou zapomenout, na to natáčení. To je špatný. To, cero, to se na to nesložíme, chlapci. Co budeme dělat? Máte nápad někdo? A co zkusit ten hit? To není vůbec špatný. Jo, ale vidíš to, puchu, to je dost dobrý nápad, jo. Třeba zaženeme nějaký prachy. To jsme mohli prubnout. Co myslíš, Láňo? Jo, každý zá. Aha, už? Nazdar lidi, u nás je to s těma penězma špatně, jak jste viděli. Takže bez vaší pomoci to určitě nezvládnem. Podpořte nás pomocí Hititu. Vyberete si nějakou pěknou odměnu, uděláte radost sobě, ale i nám, že jo? Takže určitě neváhejte a něco nám přispějte. Díky vám, to zvládnem, bez vás to nezvládnem. Mějte se, ať žije Big Beat. Zloukáme si hrát, to bylo celkem snadný. Kostky ze dřeva, žádný plasty vám.